zagadzenia chodził w Ja jestem Jump Master. A pak tu... Mówię. Kedlu Mruchemi jestem tam. O, teraz to było. Wróć. Lecie. Ale tak lecimy, to by pomali, wole. Lepsi padaczysku to chcę, wole. Do siku nie damy PUBG. Na rychlo... Bys to mohl rychle, vole, posolit. Nechtěl bys? Neláká tě to třeba, protože nikdy? V noci třeba se nebudíš a neláká tě, vole, jiný rád. Tady byl robot, vole, ty halové, easy. Dušiku. Neláká nikdy? Jako to... Co, jak se to vypíná ten granát, ať ho nehodí? Vůbec, jako jo, nikdy jako... Jako třeba jsi neřekl v noci, že... Ty jo, já bych si zahrál PUBG, ne? Nikdy? Máš mole, jsem to vylučil všecko, duši. No, jsem za to, co jsem potřeboval. A je. Zbytek si kteří nejde, ale furt nemám kvr, takže. Já mám flatline, vole. Já jsem kill leader? Jasně. No, kůň je kill leader, dobře já. Já nejdu něco tady na moc, tak pičo. Vy oši vypadněte, vole, mám tu hlavu, vole. Nenožeram si, vole. Aj, vy. Hřebínek! Tak pro něho cupitá už, ale. Necupitám, ale. A je Dušan jako. Ano. Ty hraj z brokovnice jako Dušan, ne? Nechtěl být, vole. Píče to motá dlouho těch 20 nábojů, vole. Hoku Turek rozjetý, píče! Máš rakovinu koně? Jo. Vole, tady mě rozjel všechny vole, ty vole, pičo klávesnice tam jsou, jo. Kdo prdele, vole, že ne, nebo co? Yes. Věřím tomu, vole. Pičo, já mám 5 granátů, vole, kde jsem to vzal, vole? To mu fakt mrdá, vole. Tak on nikdy nebyl normální. Ajú! Trochu proč jsi zvládl takové já proti si měl jednu zbraň a omylem se na to kliku, protože jsem bral náboje, vole, a omylem se zaměřil i tam na tu zbraň, vole. Jo. Vy. Tak jak ten krásný kotku, vole, jak jsem tam piče kvůli koně všechno vyházel, vole. No, já to znám, vole. To se mi taky stalo, vole, nikdo, vole, dej, ty vole, nebojíš rychle běhat, vole, pičo. A, Ale co to tady vole? Nic. Pojď kamaráde. Nic pro... Pojď nějaké fialové štítyče, pojď. A tam ještě nejsou. Hoši, běžte do prdele. Oba jo do říti vole. O, batok. To zabiju vole. Jsi si vystřelil ty náboje, co jsem si vykal. Takže tady jsou krabice před námi. Dušane, stůj! Stůj, borec, stůj! Kde? Tady, Dušan ho tam má. Uhni, Dušane, uhni, ho tam má, tam máš borca. Oh. Ne, tam si pobere. Ty hovna, vole, co nepotřebuje. Jaký hovna, vole, tak mi... Já mám havoka, vole. Takže bohužel. Kdybyste naši turbočáry, ty řízko, vole, abych to velice ocenil, abych to nemusel rozmotávat čtvrt století, vole. Tady pod náma dávou očočku docela, vole. Jdem tam. Jdem to rozsoudit, ne, Turku. Ale to tady, vole, tak budem mít přehled. Já bych sám to šel rozsoudit, nevím jak ty, ale rozsoudil bych to na ne. Jo, však jo. A nebo oni rozsoudí o nás, vole, to taky možný. Nemáš tam zelený náboje, vole, Turku? Ne. Pod náma, ne, ale si Extra
Takže teď jsem se přelutil jak prase, vole. Chci, jo, pod náma, no. Jdem tam. Jo. To jsou dva týmy. Jo. Po osmi. Tam si dávaj, jo. Jde. On vypadá to, že si... No, dávaj. Jdem tam, jo. Jdem to, jo, ne? Já nevím, kde se ješ, piče. No, můžem, vole, hodíš to tady na ten sloupeček, vole. A tak to jsme mrtvý, vole. Tady. Tak to jsme mrtvý, vole. Maper to tam a jdem. Co to je, do piče? Já jsi to přeletěl, ne, dobrý. Tady je vec. Proňu. No, vidím, píčo. Je dole, já jsem ho zabil. Já nehovím, dobře. Vyluju se? Koňu, řekni mi, že polezeš v plamanech do té krabice, ne. Prosím. Já čekám, už to zasne, bo. Kde jsou, já nikoho nevidím zas. Není to jedno, nezájem, bo. Pojď tady má krabicu. Co? Super, no, se zlím, já tam špatně adresu a i tu víš. No. Povídej, to prostě nevím, jestli jsem to tam dala sdílet a nejde to upravit. V tom už znova, když uděláš udělal, tak už tam nejde upravit. Takže já to vytvářím novou. No, ale co potřebuješ, já nevím, co... To nemám skopírovaný, takže jsem to nedořekla. Tu druhou. Já ty tady mám tohle a potřebuji z ty starý to skopírovat. No, to nikdo nemá lepší baťovkové. A tady musím dělat buď to kancel nebo to. Jo. A já tady ten... Nikdo nebyl lepší baťák, to mě poservovalo. Já vložím tam nic za mě dělá, protože jsem taky... Já jsem se to skopírovala, jakože... Musíš otevřít tu událost. Ale já dělám... My se povím, tím bombardování poslovili. Asi jo, vypadá to tak, že jo. Musíš tu událost, ty to nemáš skopírovaný. Ne, že já ztratím vlastně. Je tak dechá. To za starou. To bude asi ten, že? Ta potvora, vole. Já mám 110 těch hovadin, vole. No. A tady vykrafti něco. Details. No. A kde to nejde? Že si mor. Jo, crafting over here. No. Potvor by bral, vole. Je to? Jo, no. Jde to tady vyrobit jinde, že? No, to je ono. Mám furt jedničko, vole. Taky právě. Tady dám pryč. Já si celé fialové, kromě toho. No a to už to otevřeš. Tam si to uložíš. Že to padá, to si někdo zhodil. Jdem tam. Paňo, jdem tam. Máš tady dušené tu, jo. Ne, nevadíš mě, ale jenom taky, že si nevím úplně, co se děje v té hře. To jsem trošku vystřílal. Já tam je za tým. Pochu, já nemůžu vystrčit. Já spíš ale nemám náboje, než mě to. Na takový vzdálenostní přestřelky. Je to? Miluju se? Armor dole. Jo, počkej. Já jsem to podcasnul, ale hovore. Low, tam musím jít HPčko, tak jsem za... Jo, knak. A se léčím. Dobre. Kuď si zaháčet drop, vole, to mě posel. Jo, bomilem, vole. Ne, to nestali tady. Jo, vidím ho. Tady můj, jo. Běžím tam už. Help, nahitovaný. Kde to bylo? Bez armoru. Ty kde? Nice. Já jsem ho dal. Rokuj? Jo. Hoši, ty jsou na lutění jak prase, vole, úplně fest. Nejdeme to. Koukám. Já už nic nezapomínám, můžeme všechny pozabíjet, ale... Já vím, já tam dám to, že to chci vložit. Potřebuju... Tak to. Koukej.
No, ne, nevím, tak to asi nemáš skopírovat. Já jsem si neříkal, že jsem... Nikdo nemá line up. No, psalo to, že kopí tu clipboard, to tam psalo, no. Tak je možný, že... Já to nevím. Když vydržíš pár minut, tak mi to odběhnem a já si to podívám, ale... Já teď nemůžu ku koncu prostě... No, to mám. Je light náboje někde, mám tady. Dobrý, já mám. Kde si dávaj, jo? Tam. Tím směrem. Já nevím, Pěť, já se to podívám potom, ale prostě... Jako... Vlastně jo, víc jsme na hlatýho, jo. Jo, můžu tak si měl, počkej, já teď musím tady... Já mám plus 75 bodů, vole. Já to Turek, jo. Kde to najdeš? Já bych jim šel dozad normálně, já bych se zdraží do zóny. 40. Tady jsou náboje, ještě. Jako vrchem, jo? Jo, ty si vezmu, ty lajky potřebuji. No pojďme do zóny, oni budou, jeden tým bude v tým bunkru tady. To je dobrý, přijde na třetí party, vole, jak kdyby. Že konečně seš to taky jednou ty, že kdo tam přijde. Jo, no. Ale ty jsme si, teda zrichtovali my. To jo, no. ty předtím, no. Jsem dorazil posledního, co tam asi přežil teda, ale... No, že... Můžu počkejte na mě, bo, já jsem se tady úplně ztratil teďka. No, oni si dávají v tým, v tom tu nelisku. No, tak je... Jo, běží tam další tým, viděl jsi? Ne, ne. Běží tam další tým. Teď prosím, je teď fakt jako vydrž dvě minuty. Já neříkám, já to jenom říkám to. Tak znervozní. Ne, na kopci to? Na střechu, na střeše, no. Šel jí dole? Koňu, zabijte ho na vrchu, na střeše. Ty vole, to není... No to je duša. Tam se vždycky musím dívat, vole, kdo to je, protože... Ještě dole byl jeden, jsem viděl. Oni fajtěj ten druhý tým aj. Takže nemám čem vyhulit. Ty vole. Ten dostal, vole. Turku, hodím ti tady dronisko, aby si mohl. Nemám čas. Já jsem tě ho hodil, on tě sám snad. No, aha, dobrý, dík. Hajzo, vole. Hejte takový, vole, na hovno tady ten fight. Ty, já hlavně na to už nemám náboj, ty jen takový věci. Je bez shieldu ten robot. Neutekli? Já si myslím, že utekli s tema. Je to možný. A tak ne. Poň, ty zase kratíš, až si tak, půjde, protože, vole. Kdybych měl, vole, 19 nábojů jak já, tak bych se s ním vůbec nedíval. Jsem dělal to samý. Že já to beru trochu, vole, do zóny směrem. Jak tam zdechnem, vole. Oni už taky zdrhají, jo, tady jsou. Dušiku, tam skočil, jsou tady. Takže pojď do zóny. Jdem. Valím. Co jsme mohli dát, jo? Já jsem bez nábojů, úplně bez nábojů. Jaký potřebuješ? No, heavy a light. Heavy mám, ti dám. Light nemám, ale heavy ti dám, jestli chceš. Chceš? No, dávej. Kde jsi, pojď sem. Zóna, fest rychle jede. Ty píše zlatý shield. O, mi to žere, vole! Jde, protože je kůň. Ne, to jsou těch lidí, vole.
Po napichni mě, vole. Mě zajímalo, vole, kde je ten třetí tým, vole, jste nějaký solo, nebo co? Vy, že se vůbec nepřipojili. Korec? To zakřiklo, vole. Před náma, vidíš, že? Jo, jo, jo. Nahitované. Ten je low, ten je low. Oček. Nebo to Arkstar. Tady je, tady je, tady je. My jsme měli těle. My se ti hejzli. Vy zdrhli? Píčo, kde? Hej dole. Dostal, po píči. Tam je bolo. Hore zjedeny na tě barát. Píča, vole. Hoši, tady je. Zvihnul, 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 Turku. Ticho, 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 koňu. Píča, píča. Tady ještě. Hned tam. Dík. Je to si jeho tam tě ještě, vole. Je to hotový, ne? Já nemám žádný shield, vole. Jaký potřebuješ? Vemte, běžte ke mně, běžte ke mně, já mám všecko. Ten někdo přistál, oni nás pushují. Já mám všecko, hoši. Hello? Armor dole. Já furt nemám ten armor. Tady zajímá, že Počkej, mám Phoenix. Když pojete ke mně, když pojete ke mně, tak já tam mám úplně všecko. Vyludně, vyludně, já tam mám všecko, vole. Ježíš, já vezmu ten banner jeho blbé, vole. Vyludně, vyludně, já tam mám fakt všecko, vole. Na půl tady dáš něco, já nemám vůbec shieldy, jako. Počkej, já ti dám tady, vole, malý. Počkej, pojďme tady. Bacha, je to ono. Ježíš, zóna, aha. To nechal Fénix, nebo. Tak, tak. Ty se taky vyleč, vole, Turku. Já, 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 já. Máš to tady vyhazený, nechceš? Ještě, malý? Ne. Piče, to je dálka, vole, to se nedá udržet, vole. Jde rozbitej. Pacha, bylo, to bylo dobře, ne? Ne. Odkud? Jo. Adera. Kuň, kuň mrtvé, aby si vyhrál. Paráda další. Takhle jsem dostal takovýho, rozdal takovýho dymíčka. Dobře mi, vole. Trochu toto bylo dobrý jak svině. You are the Apex Champions. Yes. To nás pobustuje bodově trochu. Tak co kůňo, ukaž se, vole. Já jsem dal casný nějakého. Ochu nádhera, vole. Oši nádhera. Pěkná hra. To mám aj uložený, vole, nahraný, paráda. Většina killů, co se stala tady, anebo až tady myš proběhla, když umřel kůň, vole. Jo, jo, přesně. Tak to už byl konc, vole, to bylo. Já. Dostat 225 bodů.